Jmenuji se Lumír Střítecký a vítám příznivce celoročního chovu okrasných ryb, převážně japonských kojkaprů, v našich podmínkách. Zvu vás na malou exkurzi do naší kojfarmy Morava, která se nachází v malebné obci chráněné krajinné oblasti Poldří v Benaticích nad Odrou, nedaleko Ostravy. Chovem japonských kojkaprů se zabývám přes 10 let. Japonští kojkapři se nejen pro mě, ale také i pro mnoho milionů lidí po celém světě staly opravdovými perlami okrasných jezírek a zahrad. V posledních 5 letech pozoruju velký zájem o výstavbu zahradních jezírek s celoročním chovem japonských kojkaprů a jezírkových ryb u nás. Mohu vás ubezpečit, že pořízení zahradních jezírek s okrasnými rybami není složité a nákladné, jak to na první pohled vypadá. Pokud chcete mít na zahradě okrasné jezírko s křišťálovou vodou a majestátně plujícími perlami v podobě kojkapru, stačí se držet 5 základních bodů, které vám heslovitě a stručně sdělím během ukázky kojkapříku z naší odchovny. Prvním bodem jsou kvalitní informace, které vám z menší části poskytne internet a literatura. Zde se dozvíte základní informace, ale rozhodně ne všechno. Rozhodně doporučuji navštívit specializovanou firmu, která má zkušenosti se stavbou zahradních jezírek, nebo chovatele s dlouholetou praxí, který umí podat dostatek kvalitních a praktických informací a návod pro ty, kteří chtějí ušetřit finanční prostředky a řešit výstavbu jezírka s filtrací své pomocí. Z vlastní zkušenosti musím potvrdit, že více než 50% majitelů zahradních jezírek, kteří si výstavbu jezírek a filtraci řešili sami bez kvalitních informací, dopadli velmi špatně. Měli problémy s kvalitou jezírkové vody, s chovem jezírkových ryb, údržbou a tak dále. V konečném důsledku bylo nutné jezírka znovu předělat, upravit způsob čištění vody a znova pořídit okrasné ryby. Takže další bod je samotná realizace výstavby okrasného jezírka. Zde řešíme polohu, umístění, tvar, hloubku, objem a místo pro filtrační zázemí. Dále prostupy, dostupnost a terénní a zahradní úpravy. Takže za třetí jezírková filtrace. Bez koloběhu jezírkové vody přes jezírkovou filtraci je téměř nemožné udržet vodu čistou, průzračnou, bez řas, zápachu, zeleného zákalu. Pokud není dobře navržena technologie filtrování vody, nebude jezírko fungovat a voda čistá nikdy nebude. Jezírkovou filtraci lze pořídit u specializovaných prodejců anebo realizovat své pomoci podle mých návodů. Čtvrtým bodem je nákup jezírkových ryb a kojkaprů. Doporučuji pořizovat kojkapry od renomovaných chovatelů, jsou cenově dostupnější. Máte možnost telefonické konzultace a pomoci při řešení případných problémů. Nebo můžete nakoupit kojkapry u specializovaných firem, ale nikdy nekupujte ryby z neznámých jezírek a volné přírody. Proč? Protože kojkapři pořízení od chovatelů a specializovaných firem prošly několika měsíční přísnou karanténou. Jsou očervení bez příznaků bakteriálního onemocnění ve velmi dobré kondici a aklimatizování v našem prostředí. V opačném případě si při pořízení kojkapru z neznámého zdroje s velkou pravděpodobností zavlečete do vlastního chovu některé z výše uvedených nemocí. V konečném důsledku můžete přijít o všechny ryby ve vašem jezírku. No a posledním a závěrečným bodem je údržba, pod kterou spadá samozřejmě údržba jezírka, filtrace, způsob a výběr krmení jezírkových ryb a prostředky na úpravu jezírkové vody. Je jen na vás, jakou cestou se při budování zahradních jezírek a pořízení filtračních technologií vydáte. Z mnoholetých vlastních zkušeností vám můžu zodpovědně sdělit. Můžete realizovat své zahradní jezírko specializovanou firmou, máte to bez starosti, ale za cenu vysokých pořizovacích nákladů nebo své pomocí, ale pod dohledem chovatele. Kojfarma Morava má dlouholeté zkušenosti v poradenství a službách v oblasti pořízení zahradních jezírek, práce s vodou, práce s filtracemi, údržbou a chovem japonských kojkaprů. Co vám naše služba může přinést? Hlavně osobní přístup, mnoho praktických a užitečných rád,
krásné kojkapříky, úsporu finančních prostředků a vašeho času a radost z pořízených kojkapříků.